Hezký dobrý den, zdravíme všechny milovníky fotbalu a nebo takového jako zajímavého povídání obecně. Opět je tu Limberskýho šajtle s Davidem Limberským, ahoj. Zdravíčko všem. My si budeme dneska povídat jednak o Lize, jednak o tom, jak Viktorka rozehrála první zápas, ten velmi důležitý zápas, který se nakonec povedlo vyhrát 1-0, ale bylo to teda dlouhý čekání. A taky si budeme povídat o tom, co nás čeká dál a jestli teda nahlídnem nebo nenahlídem do těch zajímavých evropských pohárů, myslím nejen Plzeň, ale myslím i Sparta a slávy. Tak pojďme začít Plzí. Bylo to 1-0, ale bylo to opravdu dlouho, dlouhý čekání, až vlastně do úplně samého konce. A pak nás ještě teda museli ty skočtí soupeři spasit vlastním golem. <kly> Jaký je to pro fotbalisty, když takhle opravdu dlouho čekáš na gol? No, tak jsou to nervy. Myslím si, že začátek zápasu byl skvělý. Plzeň měla 3-4 obrovské šance. Hmm. Tam, kdyby dali aspoň třeba dva góly, tak, tak ten důlecno. zápas byl daleko lepší. Pak by třeba podle mě ještě druhou půli mohli přidat a, a byl by ten výsledek jednoznačný. Takhle se strachovali a, a první půle dobrá, druhá už jako kombinačně tam Plzeň byla, ale už si nevytvářela až tolik šancí a, a v závěru naštěstí to spasil vlastně takže za pámbu aspoň za jedna nula, ale. Rozhodně není nic rozhodnutého. Oni přijeli bránit tady, to mi docela překvapilo. Takovýhle super, vlastně, že jo, bereme jako Angličany, tak trošku. Tak Oni, by to, asi, má Oni se... by to asi neradi slyšeli, že jo, že bereme jako Angličany, ale je to ten styl fotbalu anglický, ale přesto prostě tam stáli na brankovišti a tak jako bránili a bránili a bránili, a bránili až to skoro ubránili. Bude to stejný i v odvetě? Úplně si nemyslím. Teď ta taktika byla jasná, že budou bránit a chodit do, do breaků rychleji, mm. což se jim párkrát podařilo. Aby, trošku to tam smrdilo, oni to pak tam u velkého vápna úplně nedohráli, ale, ale, určitě budou hrozit. Ta odveta si myslím, že bude trošku jiná, že budou chtít být víc v tlaku. Slyšel jsem, že tam mají vlastně i o 4 metry menší nebo uší hřiště, Aha. takže tam mají vlastně pravýho, teď nevím, jestli záložníka nebo obránce, hází strašně dlouhý auty, tak, si, tak se si trošku bojím, že to tam bude lítat. Dá se to hodit až bráně, jo? Bude, budou tam závahy, hmm. no dá se to hodit až do malého vápna, takže to bude určitě hodně těžký a skotský fanoušci jsou taky temperamentní a budou je určitě hnát, takže není nic rozhodnutého. Zapať zaplať pámbu, že Plzeň vede o gol, což znamená, že samozřejmě Plzeň by teď měl trošičku, trošičku v klidu si to odbránit a chodit do breaků a, a skoti si myslím, že doplní obrany neumí. No, jenže my budeme mít vzadu trošku problém, protože nám tam bude chybět Robin Hranáč, který byl teď údajně za jako velmi zajímavou částku eh, prodaný do Bundesligy. Nevíš nějaký zákulisní informace, že bychom tajně řekli, pošeptali, aby to nikdo neslyšel? <laughs> Ale nesmí to fakt nikdo slyšet? Ne, nikdo to neuslyší. Ne, tak ta částka, co se píše v médiích, tak ta tak, taková je. Je to vlastně čtvrt miliardy. Můžeme to říkat čtvrt hmm. miliardy. A to jsou obrovské peníze. Samozřejmě, Plzeň chtěla, aby aby ten transfer se uh, uskutečnil až po odvetě, ale Němci prostě nemají, nebo Hoffenheim nemají, nemají stopery a chtějí ho vlastně v celém týdenním cyklu, aby ho podle mě o víkendu mohli vypustit do základní sestavy. Takže, takže, je to škoda pro Plzeň, ale takovýhle peníze prostě vám jen tak nikdo nenabídne. A když čistě hypoteticky si řekneme, že ve čtvrtek by třeba Robina Hranáče nikdo zranil dlouhodobě, tak jim ulítne čtvrt miliardy komínem. Takže věřím tomu, že asi nechtěli úplně riskovat a, a myslím si, že to je dobrý biznis pro všechny. Samozřejmě sportovně to Plzeň oslabí. Hmm. Letos už se Plzni podařilo vlastně jeden prodej za 100 milionů, aspoň se to tak tak jako říkalo, od je teď čtvrt, milionu, 4 miliardy, 250 milionů korun. To jsou jako velmi slušné peníze, tomu klubu to asi hodně pomůže. Už je Plzeň stabilizovaná finančně? No tak teď si myslím, že stoprocentně ano, je... i s příchodem nového majitele. Hmm a tady ty dvě částky vlastně to je jak postup do ligy mistrů, takže klobou dolů a, a Plzeň teďko nechci říct, že se topí v penězích, ale určitě to se nebou nebudou topit nikdy, ale mají jich dostatek a, a, vlastně přitečou i další peníze z poháru buď z konferenční ligy, ale my doufáme, že, že se evropský, že to Plzeň dotáhne a, a takhle dlouho podle mě finančně v Plzni dobře nebylo. Jak se na to kouká v kabině, když prostě někdo dostane takovouhle šanci, odchází, odchází jako ne v úplně jako ideální situaci pro klub, nicméně přeju mu to ostatní kluci, nebo tak jako říkají, no, mohu si teda vydržet. No možná jednotlivý hlasy, ale určitě ne Vezlin, spíš v takový hmm. hecovačce, ale to je prostě nabídka, která se neodmítá jak pro klub, tak hlavně pro Robina Hranáček, který za poslední dva, tři roky udělal obrovský progres a, a přes Slovenskou ligu a Pardubice se dostal do Plzně, tady udělal skvělý rok, dostal se do reprezentace, dostal se do čtvrtfinále konferenční ligy a všude byl víceméně méně zadu. Takže ten nástup je hodně rychlý a nikdy to prostě tak je, že, že nik, nikdo nepřistoupí nikdy, že prostě není nikdy ten správný okamžik a ten Robin to má tak hezky načasovaný a nalajnovaný, že, že mu to vyšlo a je prostě jasný, že ten přestup musel být realizovaný. Je to kluk, který od nás, ze všedů půjdu mažlic, prostě z ze vším všudy, takže ten, ale opravdu to bylo jako docela raketovka co jsem tak někde jako čet a zaznamenal, tak on dlouho vlastně se tak jako bincel tam, tam někde po domažlicku a pak to bylo šup, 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 jak po schodech nahoru, nebo možná spíš jako rychlový tahem nahoru. To to pro. On i jeden čas vlastně měl jít krám do domažlic no. a pak to nějak zarazil jeho tatínek, co, co mi tam teda místní vyprávěli a nakonec udělali dobře. No. Vzal to přes to slovenskou klikou hmm. do Pardubic, hmm. pak se přibližoval na západ a, a, tady mu to fakt sedlo. Já si ještě pamatuju, když jsem hrával, tak Robin byl madej, začínal, ještě to bylo takový syrový a, a ten progres u něho byl obrovský, což se samozřejmě jednou za čas vždycky stane a Robinovi se to povedlo. Držíme Robinovi palce, ať se mu daří, ať už zůstane v Hoffenheimu nebo půjde kamkoliv dál a vejš. Třeba do Bayernu. Třeba do Bayernu a pak třeba Real Madrid nebo tak něco. Je to víc, Real Madrid než Bayern? Jo. Já, já to tak já, jako já, vím. Já, jako já, jako já. Jako Real Madrid, asi je to, neříkám, jako... že to je úplně tým, kterýmu fandím, ale ale to je asi královský klub, prostě nejvíc hmm. hmm. vítězství Lize Mistru, je to tak. Plzeň nehrála tohleto ligový kolo, protože si využila ty možnosti, aby si trošku odpočala. Jediný z těch, z těch velkých klubů, který teď hrajou velmi důležitý zápasy o Evropu, hrála Sparta, která se rozhodla, že nevím, jestli zariskuje, nebo jestli prostě tak jako nechtěli si to komplikovat, kalendář. Nicméně udělali devět změn v základní sestavě. V podstatě tam šlo si nemůžu říct Bčkovi, to asi nemůžu říct. To, ne, ale to ne. Prostě tam nebyli ti, ti zásadní hráči, kteří hrajou standardně. No a úplně se to nevyplatilo, protože se Slováckem 2-2 a to znamená první ztráta budou pro Spartu. A to nám vůbec nevadí. Teda, nám to tolik nevadí. Aspoň, aspoň ne, ne mě. Ale zase super, že hráli... O jak si říkal, devět změn, to je prostě nový tým, takže ty hmm. síly na odvetu určitě mají pošetřený a trenéři to takhle vyhodnotili, celý ten realizák, že, že bylo dobrý, aby to odehráli. Nakonec se jim to nevyplatilo, ale, ale jsem rád za to, že to odehráli. Slovácko je vlastně teď takový jako černý pešek pro všechny favority ligy, protože slávy už taky obrali obody a s náma teda ještě nehráli, ale až to přijde, tak se taky možná budeme trošku bát. Nehrá Milánek, co páje s ním? Nehrá Milánek, no teďko v sobotu vlastně za ním jedu, takže hmm. víkend hmm. budu u něho, takže se těším po době. O, nebyl ani na střílece, takže ještě jsem to s ním ne, o, nestihl ani probrat, ale předtím vlastně buď dostřídával, nebo hrál v základu, hmm. takže věřím, že má nějaký lehký zranění a až tam přijedu v sobotu, tak ho vykuríruju. <laughs> dobře, dobře, úplně si to umím představit, to kurírování. naopak hrál vrátil se do České ligy, taky jako, tak jako se to jeho jméno trošku jako zmiňuje s nějakou negativní konotací, jako že prostě nějak, jako že teda odešel ve zlim? nebo jak to je, proč se on takhle o něm nemluví úplně pěkně? <laughs> to je dlouhý příběh, jo. Samozřejmě už je, to, už je to pár let, takže co se týče mě, tak už jsem takový, mám takový neutrální postoj, každý dělá nějaký kraviny, já sám jsem jich udělal poměrně dost, ale, jo, ale prostě nějaký ty výroky a nějaký ty gesta chování nebyly úplně ideální. Uh, takže si myslím, že, že, si to, že si to trošku podělal v celé Lize, kromě možná Slovácka, tak nikdy jinde asi úplně populární nebude. Sám jsem zvědavý, jaký to bude v Plzni. Koukal jsem se, to bude asi až v Dubnu, takže to má dost dlouhou dobu na to, aby se aklimatizoval. jsme si zvykli. Jo, jo, ale co se týče mě, tak už tam samozřejmě nějakou zášť úplně necítím. Nesmím na to myslet, protože když si vzpomenu to, co dělal v tom zápase Slávě Plzeň, tak, tak mám rudo před očima, ale, ale každý dělá kraviny. Michal udělal nějakou kariéru, myslím si, že úspěšnou, teď ještě hraje ve Slovácku a teď jsem, teď jsem třeba zrovna rád, že, že měl jedna plus jedna a obral Spartu, takže za, za, za mu děkujem. Co se Na Spartě trádi nebudou rozhodně, protože teď teda se mu dařilo tam řádit jak černá ruka. Mm. Vlastně docela takový jako probuzený, vlastně starý, starý dobrý časy se mu nějak vrátili. Já ho tak znám. A on lítal tam. Já, ho tam. já ho, takhle znám, on, on je fakt nebezpečný. Má vynikající práci, práci tělem, chladnokrevný zabiják, dává goly, i toho spoustu odpracuje, co se týče presinku, takže fotbalista je to výborný. prostě on si škodí nějakýma těma kouzama, ale zrovna já bych asi ano, o tom zrovna. úplně mluvit nemusel. My ho <laughs> Stane se. Sparta se určitě ale hlavně soustředí na Malmé, vyhrála 2 teď teda vlastně čeká vele důležitá odveta a pak už vlastně teda se cítí jednou nohou v lize mistrů, už to tak jako vidějí. No, myslím si, že oni to bylo hodně krotit, ale my fanoušci asi o tom můžeme mluvit otevřenějc a myslím si, že už jsou tam skoro obouma. I vlastně jsem slyšel, že nějakých jejich, jejich, jejich hlavní hráč u toho zápasu nebude. A Malmé mi trošičku zklamalo. Čekal jsem o nich, že budou hrát líp, na druhou stranu Sparta jim to nedovolila, sama byla aktivní a první gol takový šťastnější, to jim hodně pomohlo a ten výsledek do odvety je skvělý, tak snad to nebude caplárová past. <tějí> no, já si pamatuju, my jsme taky hráli tenkrát s nějakým soupeřem tam ze severu, když se hrálo o ligu mistrů a tady jste se sekali strašně. Tedy 1, 3, 1, něco takového, ne? Ty, myslím, myslíš Trondheim nebo Kodaň. Trondheim, myslím, to byl. No, tak ty jsme úplně jsi... nesesekali, tam jsme vyhráli 1-0. No, ale a tady to a... pak bylo nějaký no, problémy? doma právě jsme byli nervózní, snažili jsme se bránit, ubránit výsledek, ale tenkrát jsme měli ofenzivní tým, takže, hmm. takže nám to moc nešlo. Poločas jsme prohrávali 1-0, takže vlastně dorovnali, hmm. a, a pak byla docela velká bouřka od trenéra vrby v šatně, a, a pak jsme to otočili vlastně na. na No, na 3-2. No, no, bylo to jako přestřelka. Nebylo bylo to super. Bylo to, bylo to. Bylo Dru druhou to, půli vlastně štěstí, tam, tam byl Slejvák jak bázen a na konci už tam byly skoro kaluže na vodě, hmm, hmm. ale to byl vlastně první postup vůbec do poháru po x, y letech, takže jsme si to užili. Super zápas to byl. Teď si to, věřme, užije taky Sparta. Ty trošku fandíme, ne? A... Ale tak jako trošku. Jo. Ty já ne. <laughs> já ne. Tak je, dobře, tak je to český tým. V pohárech, ale, okay. Hele, koeficient by tam vlastně mohl být. Tak to jo? už tam bude. Jo, už tam bude. Ten, ten, my, z... my, jsme docela daleko jako před těma, který, který se tlačí na nás, mm. což znamená, že vlastně ještě v, v, v sezonu bychom zase mohli jít automaticky do Ligy mistrů. Určitě. Teď, a to jestli, se jestli, pásně, třeba? Jo, jo, okay. jestli Sparta, Sláve, Plzeň o, budou sbírat body. Samozřejmě v té lize mistrů Sparta dostane o, nějaký body za to, že postoupili, ale hmm. pak už je to samozřejmě těžké ty, ty body tam sbírat. A proto si myslím, nebo jsme se vždycky o tom bavili, že český kluby by měly hrát o, Evropskou ligu nebo konferenční, ale peníze by měly být jako v lize mistrů. To by bylo jako ideální kombinace. To by bylo hezký pro nás. Ale myslím si, že letos těch bodů bude poměrně o, hodně. A vlastně tři týmy už to mají jistý ty poháry a budeme ještě držet palce mladý Boleslavy, která to má rozehraný tak nějak na půlno. Uvidíme. Další zápas, který se hrál v rámci šestého kola Bohemka Jablonec. Bohemka podlehla 1-2 doma, ale byl to docela dramatický zápas, takový jako plný šancí. A to se chci zeptat, je to trošku tak jako, nevím, jestli to můžu úplně přirovnat, ale třeba v MMA, že jo, těžká váha, teď se tam prostě mezi sebou perou jako ty, ty velký klu kluci. A tohle bych jako typoval takové jako ty, ty muší váhy, že vlastně jako člověk o tom tolik se nemluví, ale je to hrozně hezký fotbal. Je tak to furt, takový, jako furt na lítá nahoru dolů. Tak furto jsou ligoví fotbalisti, hmm. takže samozřejmě ne všechny zápasy jsou úplně jako extra super, truper dobrý, ale, ale kolikrát právě od zápasu, od kterého moc nečekáte, tak uh, pak uh, to má dobrou zápletku, lidi to baví a v dělíčku je vždycky skvělá atmosféra a ten zápas byl hodně dobrý nahoru dolů, jak si říkal, a, a Jablonec teda sbírá ty body taky pravidelně, takže... Hmm. Hezky to tam dělají. Skoro bylo otevřený z penalty, pak ale Jablonec během asi 20 minut srovnával, takže to bylo takový prostě pěkně, už jsem šup tam nahoru dolů. A pak rozhodnutí Kana a zase těžký slovo pro mě. Solo ty normálně snad přes půlku a opravdu jako dlouhý dlouhý běh. Hmm. Hezký solíčko, hezká akce a to bylo teda rozhodnutí. Oni mohli pak to srovnávat, Bohemka. Tři na jednoho šli. A prostě vlastně do prázdné brány nedával. Ještě si tak jako k tomu skoro lehnul, aby to tak jako bylo na jistotu. Jaký to je pro fotbalistu, když takhle jako opravdu nahraje ti někdo krásná přihrávka, ty si to zpracuješ, vidíš tu otevřenou bránu a prd a, a nic. Tak je to prostě obrovská chyba. Stejně jak když golman udělá chybu vzadu hmm. a dostane nějaký hloupý gol, tak když jdete tři na jedno, ještě to vyřešíte tak, že mu to předložíte do prázdné brány, a on to nedá, tak to je skoro ještě větší škoda, než když neproměníte penaltu, ale jako stává se to, už jsme viděli, <laughs> překopnout uh, branku i z metru, ale ale mělo by se to stávat co nejméně. No, no, tak uh, chyby, tánese, se, tánese. chyby se dělají všude. Další zápas, Teplice Karvina, 1-3. Karvina dala gol už ve čtvrtý minutě. To si myslím, že musí být jako velký nakopnutí, ne, pro ty hráče, když jako hned takhle šup, šup, šup a hmm. už je tam první gol, už je to takový veselější a radostnější. No já viděl Karvinou tady v Plzni a hmm. právě na mě působili docela odevzdaně. Pazeně, totálně se mlela a oni se ani moc jako úplně, že by, se jim nějak, že by nějak vzdorovali, tak to, hmm. to jsem moc neviděl. Teď v Karviní, v Teplicích je to pro mě velký překvapení, protože tam vlastně vedli i 3-0, skončilo skončil to 3-1 a pro ně asi zlatý body, že si odvezli z, z Teplic. Teplice tam trošičku padají dolů, tak tam jsem zvědavý, jak, jak to tam trošku nakopnou, ale pro Karvinou super zápas a ještě jsem viděl, že měli další dvě, tři velké šance, takže byli ofenzivně naladěný, sedlo jim to. 74. minutě vedli hosté 3:0. Jaký to je potom z pohledu těch domácích hráčů, když prostě asi úplně fanoušci už nejsou načený, asi úplně tě neženou dopředu a ty musíš někde najít tu motivaci hrát ještě 20 minut, protože prostě se to musí dohrát. No, tak když je to 3:0 v 75. nebo v kolikátý, tak uh, už byste na tom hřiště radši nebyl, už no. koukáte <laughs> na tu tabuli a říkáte si, ať už je konec a aspoň aspoň dali. Aspoň dali jednoho góla, tak potěšili pár fandů, který tam zbyli. Hmm. V těch teplicích tam toho moc nechodí, což je samozřejmě škoda, protože stadion je hezký, ale chápu fanoušky, že za stavu 0-3 odešli. Možnou někam na burta. Šli na burta. to bylo taky pivko. velký horko. Eh, trenér domácích se taky úplně nevycejchnoval, protože ten v 56. minutě už měl vlastně vystřídáno všechno, co mohl. No a pak tam byly dvě zranění. A oni vlastně dohrávali v devíti lidech, protože prostě se nemohlo střídat. Tohle je taky hrozné, že ten jako trenér, já chápu, že s tím potřeboval něco udělat, že ho prohrávali tak, jako to chtěl nějak oživit, ale neměl by si nechat aspoň jedno to střídání tak jako pojistku. Tak je to, tako, je to, takový pravidlo, že si jedno necháváte, ale když prostě vidíte, že prohráváte 2-3-0 v, hmm. v, ten, v ten čas, tak chcete, chcete to co nejvíc oživit a nemyslíte na to, že se může někdo zranit. Stalo se to, trenér Frtěle je výborný, Četl jsem někde jeho rozhovor, kde říkal, že tu porážku bere na sebe, ale, ale stává se to. No. Já jako trenér, kdybych byl, tak bych si to jedno okno asi nechával, ale chápu, že, že chtěl něco změnit, když, když se jim nedařilo. Hmm. Není to a nemluvilo se třeba nějak někdy o tom, že by se pro případ právě zranění třeba udělalo nějaké mimořádné střídání nebo něco takového? Není takový nějaký pravidlo, že by se o tom aspoň uvažovalo? Není, nevím o tom a ani nevím o tom, že by se o tom uvažovalo, je to pro všechny stejný, ty, ty trenéři nebo ty realizáky s tím takhle musí nakládat, že mají vlastně tři okna a můžou vlastně vystřídat pět fotbalistů hmm. a když vystřídáte prostě třikrát jednoho, tak už se na, na dalšího nedostane, jo. takže každý s tím musí prostě nakládat tak, jak uzná za vhodný, někdy to sedne a nikdy prostě se stane chyba, ale to je jak u hráčů, tak to patří u realizáku, že se to stane. Pardubice, Hradec Králové, 2:1. 1 Další derby. zápas, další vlastně, no to, to chci další říct, derby. to je takový zvláštní místo. My tady v plzeňském kraji to vlastně neumíme moc mm. tomu rozumět, protože Plzeň je vlastně jediný velký město široko daleko, pak je až Praha, že jo, vlastně blíž nic mm. není, s Prahou se teda tolik moc rádi nemáme, tomu rozumíme, ale Pardubice s Hradcem jsou jako kousek od sebe a ty teda opravdu si ale neodpustějí nic. A když jako chci někoho z pardubic hodin naštat, tak řeknu, že to je předměstí Hradce Králový a pak už tam vlastně nikdy nesmím, tam je to jako hustý, no, takže to je derby, Pardubice Hradec, to, to je derby se To je, derby, to je super pro ligu, si myslím, oba mají vlastně i nový stadiony hmm. a šlapou do toho, Pardubice byly trošičku poslední dobou před Hradcem, Hradec se teď dorovnává, má krásný stadion a, a ten zápas se mi mě líbil, měl náboj, jiskru fanoušci byli naprosto skvělí a i ten fotbal stál za to, takže víc takových zápasů a pro fanouška jenom dobrý, když vidí takovou atmosféru. I já jsem sám přemýšlel, že vemu třeba manželku a půjdu se podívat do Hradce, protože ten stadion se mi hmm. líbí a hraje tam Venca Pilař a myslím si, že ten fotbal tam dělají dobře. Teďko sice prohráli, ale, ale celkově je to tam dobré. Hmm. Eh, Pardubice měli kopat penaltu, Varto zrušil, ale při té příležitosti dostal, kdo to byl, Petrášek, dostal červenou za ten faul, který byl sice ještě jako před čárou, před lápnem, hmm. ale teda byl zase natolik vošklivý, že za to dostal kartu, ono, ne, druhou žlutou dostal takhle. A zase výrazný, výrazný zásah Varu. To je podobný trest červené jako penalta. Já si vždycky říkám, no, jako, co, je, co, je lepší. Co je, co, je, lepší. Jestli kopat mm. penaltu a nebo dostat červenou. Samozřejmě asi záleží, v jaký je to minutě. Když by to bylo třeba v páté minutě, tak bych asi chtěl víc červenou. A kdyby to bylo v 80. tak chci asi víc penaltu. Že? Hmm. Ale viděl jsem ten zákrok a myslím si, že i to Petráška vlastně dostal červenou a že ho to muselo i hodně bolet, protože ho vlastně nakop ze spora do těch kolíků. Tak si říkám, že pak máte fialovou nohu a ještě červenou Až odcházíte, čer... že to není úplně. <laughs> A to se úplně nepovedlo, ale, ale var, zasáhl a myslím si, že rozhodl dobře. Eh, pak to bylo nerozhodně, bylo to jedna jedna a Pardubice rozehrávali roh na krátko a z toho vlastně z této situace padnul ten gol, který rozhodnul o tom, že Pardubice vyhráli 2-1. Já si pamatuju za tvých dob tady ve Viktorce a za trenéra Vrby, že se furt hráli krátké rohy a já tam vždycky seděl a měl jsem okousaný nechty a klokti a říkal jsem si, proč to hergot ty chlapci dělají. Proč se to dělá? K čemu je to dobrý? No, protože to je překvapivý, nikdo to v tu dobu nečekal. A Já my jsme, jsem to čekal vždycky. My, my jsme, byli první, který jsme s tím docela vyjížděli hmm, a uměli jsme to sehrát prostě ten rok 2 na jedno, tři na dva a pak jsme si vlastně ještě, než aby to byl rok, tak jsme si tu pozici kolikrát vylepšovali, dostřeli nebo do nějakého kratšího centru a hodně nám to vycházelo, dávali jsme z toho dost golu. Samozřejmě trvalo to, myslím si, tu sezonu 2-11, kdy jsme to hráli, pak už nás ostatní soupeři načetli a už, hmm. už to úplně tak jednoduchý nebylo, nebylo ale vím, že pak i další týmy s tím začaly po našem vzoru a začaly rozehrávat ty rohy. Samozřejmě v době videa už je to těžký někoho překvapit, ale v to období jsme z toho hodně těžili. Je to pro mě jako pro diváka takový jako, jo, těžký, protože když se kopne ten rok pěkně a teď to tam že jo, letí, teď tam všichni skáčou hlavičku, eh, měli jsme ty vysoký hráče, tak já právě jsem si vždycky říkal, Hergot, proč to ty chlapci dělají? on to vrba dělalo že jo, i v reprezentaci a vždycky jsem si říkal, no sakra, Hergot, proč? Takže je to jako, je to něco jako jiného, nebo je to, potřebujete to mít natrénovaný, vyzkoušený to se, to se trénuje, cestu, To se trénuje, zkouší a myslím si, že je to něco jiného. Je to dobře, protože my zrovna v tom období v Plzni jsme zahrávali těch rohů nevím, 12-15 a když to tam jenom kopete, tak oni už se taky postaví, gol si hmm, trošku po hmm. povyleze a je to těžký, takže kolikrát jsme to kopli dlouhý, pak jsme to dvakrát rozehráli a ten tým nevěděl přesně na co reagovat a naopak si myslím, že, že jsme tu obranu tím rozbíjeli, že si nemohli být jistí, jestli to kopnem a nebo, nebo hmm. To bylo určitě pro nás velký plus tenkrát. No a pak já, když jsem hrával fotbal, to bylo na základní škole v tělozviku, to je všechno, co jsem hrál, ale vím, že vždycky mi říkali, že se někdo musí postavit ty tyčce, kdyby to ten zakroucený balon, což jsme samozřejmě na základce nikdo neuměl, že jo? ale e, umí to někdo tady u nás udělat takový ten zakroucený balon, že rovnou z rohu trefí bránu? Tak uměl to Horvy, myslím si, že ano. takhle i dal nějaký gol a a myslím si, že tady v Plzni by to zvládnul no, ale neviděl jsem to teď dlouhou dobu, že, hmm. by, že by to někdo takhle zkoušel přímo na bránu. Kolikrát to chcete kopnout před bránu, ale asi jde vám to, že, že to tam letí, na, na, to letí na, <laughs> na, na zadní tyč, ale že by to někdo dělal fakt záměrně tak to si nejsem jistý, nevím o tom, nevím o tom. Na Euro jsem si všiml, tam to v jednom už nevím, v kterém zápase to někdo udělal, a pak si ten brankář šel jako plácnout s tím, že to jo, jako bylo to byl myslím že, šakiry ze, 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 jo, ten to tam zakroutil vlastně, myslím si, že to padlo na tyč. jestli byla no, tyčka a no. právě brankář pak jako jo, si s šel tipnout. No, Anglán, že jo, jo. Eh, jdeme dál, Ostrava, Liberec 2-0. Furt se teda nenaplníme to, co já jsem říkal, že Liberec vidím jako černý koně, zase teda nedali góla. Naopak velmi se daří Ostravě, ta doma ještě nedostala branku, doma vlastně vždycky vyhrává a teď 2-0 s Libercem, zase hezký hmm, fotbal. Hmm. I vlastně po tom zápase s tou Kodaní si myslím, jak už jsem říkal minule, že, že to může nakopnout, že, že si vlastně ověří, že mají i na lepší týmy a zvedne jim to sebevědomí, tak o, ten zápas zase zvládli skvěle za, za tři body a a tou tabulkou šplahají nahoru, teď nevím přesně, kolikátý jsou, ale už se dotýkají těch vrchních míst a, a vlastně je tam dobrý trenér, trenér, trenér je výborný, ale je tam i dobrý majitel, hmm. který, který má taky docela ranec peněz a a fanoušci skvělí, takže myslím si, že teď se vezou na takový malý euforii a je možný, že ta vlna se ještě zvedne a aby to pak na závěr nebylo nějaký tsunami. A, ah, no tak dobře, budeme jen držet palce. Četl jsem, že se měli hodně hráči soustředit na Hlavatýho, což je špilmachr, který prostě je většinou u všech jako důležitých momentů a že na ní nasadili třeba tři obránce, který prostě ho měli opravdu bránit speciálně jeho. Dělá se to ve fotbale taková jako osobní ochrana, že když vím, že tam je prostě nějaká superhvězda, že se věnují speciálně superhvězdě? Tak tři, tři to, to si neukážu <laughs> představit, co by tam museli mesi. Ale dřív to tak bylo, že se hrá třeba osobka na nějakého toho špilmachra. Myslím si, že v naší éře občas se to stávalo Pavlovi Horvátovi, který Dnes ho je. obsazovali. A jak se říká, když půjde na záchod, tak ty jdeš s ním. A ale že by, že by ho bránili vyloženě tří, to si nemyslím. To by pak chyběli nikde jinde. Ale určitě, vždycky, když víte, že je tam nějaký špílmachr, tak nějaký defenzivní hráč, středák, tak si k němu vleze a kouká po očku, kde je a prostě kopíruje jeho pohyb. A, a při každém doteku, který přebírá, tak už ho dostupuje, aby se nemohl otočit a udělat nějakou myšlenku dopředu. Spíš ho tak jako dostoupíte, aby to jenom sklepával a nenecháte ho otočit, aby to hřiště viděl. Takže to se dělá a to je docela pravidelné. A právě, že Misha Hlavatý, když s tím balónem má čas a otočí se, tak dokáže vymyslet nějakou super nahrávku dopředu. Hmm. Vím, že to říkal Jagr svého času, že právě na něj vždycky se nalepí jako většina obránců soupeře a pak mají prostor ty ostatní. Takže pak už jako ty hvězdy už třeba pak nedávají tolik gólů, protože se na ně všichni dávají pozor, ale tím je zase prostor. Jasně, prostě ostatní. tak, on váže, váže tu pozornost třeba dvou hráčů a Jarda ten, ten má velký to pozadí, že jo, teď má dlouhou tu hůl, takže on si třeba dva navázal, pak to nikomu nahrál hmm. a přečíslení se udělal nikde jinde, takže neznamenalo, že když pak třeba nedal gola, že že nebyl pro ten tým velký přínos. To on byl vždycky i teďko, kolik má v 52, si myslím, no, že? Něco ke stovce mu bude. Je, klobouk, no, Ten je hodně ústejný. Dukla Český Budějovice 3 -0. Český Budějovice už to nevím, kde najdou to dno. Už jsme tady asi třikrát říkali, že snad už se odráží a oni pořád ne. E, taky jsem mluvil o tom, že když má někdo novýho trenéra, tak je dobrý na něj sadit nějaký peníze, že hned ten první zápas vyhraje, tak to už bychom přišli o dost peněz, kdybychom sázeli no. na Budějovice. E, tak kdy najdou to dno? No, nechci, <laughs> to je otázka za milion. <laughs> nechci Duklu nějak jako podceňovat, ale jako dostat třinu a od Dukly to je taky dost. No tam je prostě všechno špatně. Všechno špatně. Hmm. Taky jsem si trošku myslel, že, že Franco tam zvedne takovou tu euforii, hmm. to, jak umí do toho hrát tu energii, že ty hráče, jak se říká, zmagoří, ale, ale prostě to je, to je bída. No. To je jako, teď to jako není ani jako ligový tým a teď chodí od porážky k porážce a nevíme, kdy se to zastaví, ani teď nevím, koho mají doma, ale hlavně doma musí prostě zabrat a, a máknout. Ono pak, když prostě dáte góla nebo něco se vám povede nebo vyhráte ten zápas, tak se můžete odrazit, ale když pak nazbíráte tolik porážek, po šesti, po šesti kol, kolech mají nula bodů, tak se to hrozně pak těžko dohání ty týmy nad váma, který víceméně pravidelně všichni bodují. Nejen, že mají 0 bodů, ale taky mají skóre 1-19, což teda není úplně moc a vlastně každý, kdo hraje s Budějovicema, tak si tam trošku zastřílí, eh, nazbírá dost bodů nebo nazbírá dost gólů, hmm. a pak jde jako nahoru tabulkou, takže tam je to taková jako zatím rozdávárna. No. Eh, oni hráli vlastně baráž s Táborskem, Mas Táborsko, eh, což by zůstalo to v těch jižních Čechách, no, no. ten fotbal. Eh, Nevím, viděl si někdy hrát Táborsko? Viděl. Ja, několikrát. To, to, to jo. je dobrý tým. Tak nebyli by, nebyl by lepší Táborsko než, než než Budějovice, že by teda Já jsem slyšel, že kdyby Táborsko tenkrát postoupilo přes ty budějky, hmm. takže by měli domácí stadion v Budějovicích, takže, takže, by, takže by v Budějovicích měli ligu, akorát by tam nehráli hmm. místně, ale hrál by tam Táborsko. Tu baráž taky vyhráli Budějky. Tak tak, jo. Takže to si myslím, že třeba teď kvalitou Táborskou Budějovice je skoro jednaku jedný. Bylo by to stejný. Ono se jim nedaří proměňovat šance, což je průšvih, už když si nějaký vypracují, je pak nepromění. A hlavně teď třeba dostali dva góly, a ty jsi o tom mluvil, že to je vlastně nebezpečné, když je to uší hřiště, dostali z autu. Byly dva hozený auty tak pěkně, že z toho rovnou byl gól. Mm. Je to nebezpečné, když se hází blízko u brány? No tak když máte lidi, který, který to umí hodit takhle daleko, hmm. tak je to podle mě skoro lepší, jak roh. Vy tam dáte na, na přední prostor dva velký hráče, kteří to protečují a potom je to prostě 50-50 na ke 50, komu se to odrazí. A i třeba my v domažlicích z toho teď hrozně těžíme, že máme hráče, který to tam umí hodit. Máme uh, ve vápně lidi, kteří to umí prodlužovat, tečovat. A pak se o to rvem a máme z toho plno šancí. No. Teď mi prostě napadá, že uh, to bude velký problém uh, ve Skotsku. Vzpomeňte si na mě, že ty, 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 to tam bude, ty to tam budou házet z pravý strany, to hlava, hlava, nehlava. Hmm. A prostě vy to třikrát otrknete, ale jednou to propadne a je. Toho mela, jo. Je to prostě velká zbraň, ale když to někdo umí hodit, tak říká mi to lepší než roh. Najímají se takhle, jako že třeba fotbalisti speciálně, jo, že hledám někoho, kdo umí hezky házet rohy, hledám někoho, kdo umí dobře běhat, hledám někoho, kdo umí střílet, hledám někoho, kdo je vysoký, kdo je hlavičkář. Víš, že třeba by se mohl nějaký trenér rozlídnout třeba u oštěpařů, ty hezky hází, <laughs> takže by nějaký oštěpaře zbankali, že by mohl hrát fotbal. On to železní ještě, že by to. Tomu... To už asi ne, je, ale tak jako ne? teď máme v domažlicích, máme tu japonskou oštěpařku, takže jo, by třeba jo. za vás mohla házet rohy. Já už ji párka viděl na tréninku, ty Já? kraso. Má ramínka pěkný. <laughs> ne, určitě, o, my, ne, my Myslím si, že nějaký tým hledá hráče, který umí házet dlouhé auty, ale když k tomu fotbalu a k tomu k tím všem dovednostem ještě umí hodit dlouhý aut a ty, ten realizák to chce hrát, tak si myslím, že to je velký plus. A řekl bych, že skoro v každém týmu už je hráč, který to umí hodit dlouhý. Hmm. Máme za sebou vlastně prázdiny. O prázdninách se ukázalo prvních šest kol asi nevím, jestli můžu říct, že se odděluje zrno od ale tak prostě vydělujou se ty týmy první hmm. tři na špičce, hmm. naštěstí mezi ně Plzeň patří, tak myslíš, že to takhle zůstane, anebo tam někdo vystartuje takový ten černý kuň ze zadu? Nahoru, jo. No. Nahoru. Tak ty trojice těžký, aby celou sezonu s tím ani držel krok a hmm. byl, byl na dostřel, těžký, možná, možná právě baník, ale jinak, abych řekl pravdu, tak mě úplně nikdo nenapadá. Hmm. Samozřejmě Boleslav hraje dobře, ale tím podle mě už jsme skončili. Jo. Za mě tady ty dva týmy se můžou tam držet, ale nevěřím, že Boleslav nebo Baník přeskočí kohokoliv z té trojky. Hmm. E, Boleslav Ostrava teda dobře, ty by mohly jít nahoru, dole to máme asi rozdaný. <laughs> tam asi není potřeba. Tam je, tam je jeden, jeden černý Petr. <laughs> tam teda, no, Ale pak no. uvidíme, pak to bude samozřejmě zajímavý. Dukla, že jo. Teď hmm. Karviná naštěstí vyhrála, ty potřebovali ty body jako sůl a tam se to bude hodně bimcat. My se budeme těšit hlavně na to, jak se budeme účastnit evropských soutěží a evropských pohádů, protože tam jsou ty peníze. Jsou stejně zajímavý, nebo stejně ne, samozřejmě jako v Lize mistrů i v Evropské Lize, ale asi to je taky jako o hodně milionech, ne? Určitě. Tak Plzeň, Plzeň už má jako jistý nějaký balík peněz, hmm. se týče konferenční ligy a teďko ještě vlastně míří o stupeň veš, což jsou zase peníze navíc a Což jim přejem, a, a já jsem hlavně zvědavý na nějaký los. Mě by zajímalo, kam by si chtěl jet? No, já bych to Španělsko. Španělsko. Je. No, ono to nebude teda, že bychom jeli do nějakého velkého hlavního města. Ať je teploučko, ať je Aby poučko. bylo teploučko. V Itálii mají zase dobrý víno, hezký památky, že jo. Mm. Jsou to takový, jako nerad bych se bicel někam na východ, co by tam člověk hledal, tam se nám jako nechce nikomu. Vyberem Chorac... si, vybereme si. A třeba Chorvatsko, to by možná, veď? Tam já jezdím rád. Mm. A tam je tam je atmosféra hustá. To jo. to, no. to jo. To... Za mě určitě je Chorvatsko dobrý, je tam i teplo, dobrý jídlo. Pro nás fanoušky je to super, já vždycky koukám na ty destinace, podle toho, jo přesně, jídlo, dobrý víno. Samozřejmě přeju, ať, ať je to hratelný, co, co se týče Plzně, ať, ať je to i atraktivní, ale, ale my fanoušci se koukáme i po památkách jídlu a vínu. Ano, a v různých prostě atrakcích přímo na místě. Eh, ono taky spousta těch zemí... Východ a Blízký východ jsou nepříjemný, protože jsou tam různý váleční konflikty, že tak tam se vlastně hrát ani pořádně nedá. Pak se to hraje někde jinde, tam už je ta atmosféra taková podivná. A zpátky ještě k Chorvatsku, já jsem tam teď minulý týden byl a tam to má teda ten Hajduk Split, Hmm. Ty to mají nějak podchycený, protože tam ať jedeš jako kýmkoliv směrem, jakkoliv daleko od splitu, hmm. všude oni mají prostě nějaký grafity a všude tam se jako fandí snad jenom jim, nebo já nevím, jak oni to dělají. Tak ještě je tam Dynamo Záhřeb, ale tady ty dva týmy no. asi seberou 90% fanoušků, to jsou obrovský kluby na, na tu jejich zemi a, a i historicky hmm. mají za sebou plnou úspěchu, jak v domácí lize, tak v evropských pohárech, takže ty to tam nazbírali, trošku bych to přirovnal tady k těm Pražáčkům. Jo, No já si myslím, teď se víc faním, že jo, už. Teď už jo. A tady je ještě Plzeň, Baník, který mají už má taky nějakou, velkou fanouškovskou no, základnu. No. Takže se námi jim trošku cpem tam nahoru. <laughs> to je dobře. Um. Teď důležitá věc, na co musíme pozvat diváky a posluchače, protože příště se to bude pořád jmenovat Limberskýho šejtle, ale já bych to jako tak jako skromně pojmenoval Limberského skandály. Ježíš Maria. <laughs> nebude, jsem nebude to úplně fotbalový příště a bude to takový jako trošku bulvárek, no, to já si myslím, že bude lidi hodně zajímat. No, no. Málo kdy jsem no, o tom no. mluvil, o tom všem, takže se na to těším. No. David má teď za sebou soud, který ho zprostil viny a je čistý jako Lílie, ale budeme si o tom povídat, budeme si povídat o tom, jaký to je stát před soudem, budeme si povídat o tom, jaký to je, když po vás lidi různě pokukují a hmm. člověk přemýšlí o tom, co si pošpitávají a když může člověk občas spitovat si domy. Takže se na nás příště se podívejte, ať už v televizi ZAK, nebo na celou dlouhou verzi taky na portálu YouTube, a nebo si nás můžete poslechnout, ale to nás zase neuvidíte a přijdete o nás. <laughs> ale můžete nás poslouchat třeba v autě přiřízení na Spotify. Budeme se těšit. Mějte se fajn. A příště skandály. Tak ahoj.